Ahoj, vítejte zpátky u mě na kanále. Já dneska natáčím jarně letní fashion haul. Dlouho jsem to natáčení odkládala, protože neustále byla zima, nebylo na to počasí a říkala jsem si, že byste asi neměli náladu úplně na to dívat se na šetičky. No ale vzhledem k tomu, že teplo stále v nedohlednu, tak jsem se rozhodla, že zvolím obrácenou strategii a pokusím se těmi letními kousky přilákat trošku tepla. V dnešním videu vám ukážu jak jarní, tak i letní šaty, ale mám tady i pár nových basic kousků a i kousků, které jsou vhodné do takového chladnějšího přechodového počasí. Možná už jste něco z toho viděli na Instagramu v Insta Stories. Chci vás poprosit ještě trošičku o schovývavost, protože dneska je hrozná tma a nevím, jak kameru nastavit teď, aby to nebylo moc světlý nebo moc tmavý, protože to světlo se i mění. A zároveň jak měním ty outfity ve videu, protože je to vždycky náročné na to převlíkání, protože se třeba 20krát nebo 30krát musím převlíknout, pochopitelně se člověk rozsuchá nebo rozmaže make-up, takže berte na to prosím zřetel, protože je to fakt jako náročný to video dát dohromady a ne v každém záběru musí všechno vypadat úplně dokonale, jako když si oblíkáte třeba jenom jeden outfit. Já dneska začnu nejmenší věcí, kterou tady mám, a to jsou plavky, protože třeba těma plavkama přelákáme teplejší počasí, upřímně. Každopádně ty plavky jsou od značky Mango, která se začala prodávat na Zutu a já jsem si je koupila, protože jsem chtěla takový jako nový plavky třeba na zahradu, na opalovačku. A ty plavky jsou naprosto nádherný, ale jsou na nich cedulky, protože ty plavky budu vracet z důvodu toho, že jsem si vzala moc velký, protože znáte to, po karanténě má člověk pocit, že přibyla 150 kilo, ale bohužel vzala jsem si M-ko a jsou mi trochu volný, takže pak kdybych je namočila, až je budu mít na sobě, tak už by ze mě padaly ty plavky. Ale jsou naprosto nádherný, takže vám je chci ukázat. A jsou to takovýhle plavky, černobílý, v takovém stylu 60. let, který, jak víte, já naprosto miluju. A nemají teda kostice, což jsem i chtěla, protože je to přece jenom příjemnější a pohodlnější. A je to krásný, jemňonký materiál. Vzadu je to jenom takhle na zapínání, který není polohovací, nebo jak se tomu říká. A tím pádem jsou mi jako volnější, ale jsou naprosto nádherný. No a spodní díl těch plavek je takový středně vysoký, bych řekla. Tak je mi to trošičku volnější, to M-ko, takže budu je muset vrátit nebo vyměnit za menší. Nevím teda, jestli ještě budou skladem, ale krásně sedí, dělají fakt hezkou postavu. A tady ty kraje jsou takový jako tenoučký, takže se to dobře přizpůsobí kůži. Takže pomenuli fakt, že jsou mi trošku větší, jsou naprosto dokonalý a byly i docela za dobrou cenu. Jestli si vzpomínám dobře, tak jsem platila za oba dva díly dohromady něco okolo 1000 korun. Tady je na tom cena dokonce na tom jednom dílu 20 eur a na tom druhém taky. Takže to máte takhle i s cenou a držte mi palce, protože se mi strašně líbí a je to takový můj styl, tak doufám, že se ženu menší. Další věc jsou 3/4 černý kalhoty v provedení jeggings, což je něco mezi legínama a 3/4. Oni vypadají jako černý džíny. Na spodním okraji mají rozparek, což já mám hrozně ráda, protože to zeštíhluje vždycky ten rozparek na nohavicích. No a na zadním díle jsou kapsy, jako na normálních kalhotech, takže to vypadá jako kalhoty, ale v pase jsou pružný, má to gumu a jsou strašně příjemný, samozřejmě je to černá, takže mírně se na to chytají chlupky, ale ne víc než obvykle. Zdá se mi teda, že ta 38 je spíš taková 36/38, taky jsem je už ukazovala v Insta Stories a naprosto ty kalhoty zbožňuju, protože oni mají dokonce i poutka, takže se tam dá provléct pásek a vypadá to skvěle. Tady ty 3/4 kalhoty moc ráda kombinuju s novým černým sakem, který jsem objevila a naprosto jsem se ho zamilovala, je z About You a je to značka Leger. Leger je značka jedné influencerky, která dělá fashion a má naprosto úžasnou módu. Jestli máte rádi třeba značku Edited, tak tohle je podobný, ale řekla bych, že je to víc ještě jako nositelný. Naprosto úžasný to sako je, protože má krásně prošitý klopy, na zadním díle toho sáčka je rozparek a má to i krásnou kvalitní saténovou podšívku. Naprosto to sako miluju.
krásně mi i sedí. Vzala jsem si velikost 38, aby to bylo mírně oversized. No a právě se mi to moc líbí k těm tříčtvrtečním černým kalhotům, ale můžete černý sako vzít naprosto ke všemu a vždycky budete šik. Je to takový univerzální basic kousek, který by neměl chybět v šatníku žádné ženy. Je to kousek, který unosíte ve všech ročních obdobích bez ohledu na počasí a toto sáčko má i takový materiál, že opravdu ho můžete nosit klidně i v zimě, anebo v létě. A to se mi na něm právě líbí hrozně moc. Další sáčko, který jsem si pořídila, je od značky Dorothy Perkins a je to taková slonová kost. Ukazovala jsem ho už v outfitu na Instagramu a není čistě bílá, je takové, řekněme, smetanová nebo slonová kost. Moc se mi líbí ten materiál, který je takový chladivý, ale ne úplně tenoučký. Má trošičku strukturu v reliéfu toho vrchního materiálu. Má krásný projmutý střih a i dobrou délku rukávu. Nemá sice na zadním díle ten rozpadek, který mám ráda, ale i tak si myslím, že mi moc hezky sedí. A ta béžová nebo slonová kost je taky univerzální barva, kterou můžete velmi snadno kombinovat a vypadá to tak jako letně, ale zároveň elegantně, i když víte, že já bílou nebo ty světlé barvy tak nosím úplně celý rok. No a přesouvám se na šaty. Šaty naprosto miluju, je to mé srdcovka. Nosím šaty většinu roku, kromě velmi studených dnů, pochopitelně. A začnu u šatů, který mám na sobě. Pravděpodobně už jste je viděli na Instagramu, kdo mě tam sledujete. A jsou to bílí žakárový šaty v takovém boho stylu. A jsou teda naprosto úžasný. Myslím si, že takhle na kameře až tolik nevyniknou jako v reálu. Tyhle šatičky jsou teda velikost 36, ale řekla bych, že tam ještě trošku rezerva, protože vidíte, že to je áčkový střih, takový volnější, takže potenciálně i pro těhulky v nemoc teda pokročeném stupni, ale myslím si, že by se dala nosit. Já si někdy dávám takhle do pasu ještě takový širší pásek. Další šatičky, které tu mám, tak jsou taková moje srdcovka, protože mají teď aktuálně moji velmi oblíbenou barvu a to je taková zaprášená růžová. Je to úplně krásný odstín růžové, není přeslazená a je elegantní a zároveň ale to má takový ten romantický prvek, tenhle ten odstín růžové. No a vidíte, že na té látce jsou takové černé tečky, puntičky jakoby, které trošičku mají strukturu, že vystupují jako z té látky. Vidíte, že ten vrchní díl je předělán takovým volánkem. No a dolů ta sukně je v midi délce a je plisovaná, což se mi strašně líbí, protože je to takový romanticko-elegantní prvek a ty šaty, fakt teda jsem z nich nadšená, jsou úplně úžasný. Mají midi délku, materiál je trošku průsvitný, ale mají dost silnou podšívku, taky v takovém pudrovém odstínu a za mě teda velký favorit letošního léta. Ty šatičky moc ráda kombinuju s tímto růžovým prodlouženým kardiganem, který je od značky Villa. Růžová je podobná jako na těch šatech, takže se to krásně doplňuje. A tento kardigan nosím i s tím růžovým tričkem, které jsem na sobě měla asi 3 videa zpátky, hodně se vám líbilo. Tak to je vlastně stejná značka, je to taky Villa. Takže tenhle ten růžový kardigan naprosto miluju a nosím ho třeba i k bílým kalhotům, k bílému tričku. A je to takový můj velký objev letošního jara, co se týká odstínu oblečení. Další šaty, které tu mám, jsou jediný takový v uvozovkách party šaty, nebo určitě by se daly vzít na nějakou společenskou událost, možná i na svatbu. A jsou úplně v nádherném odstínu vanilkově žluté. Co se mi na nich líbí moc, tak je materiál, protože je to dvouvrstvý materiál, kdy je silnější podšívka a přesto je takový jako mušelinový materiál. Ty šaty mají krásný střih do áčka, ale asymetricky, takže to jakoby zeštíhluje a je to elegantní a zajímavý prvek. To, co dělá ty šaty takovými slavnostními, tak je prvek ozdobení kamínky okolo krku. Vidíte, že to má úplně prostě krásný takový panenkovský vyšívání kamínky. Já moc nejsem na tenhle ten styl, ale tyhle konkrétní šaty mají velmi elegantní provedení a zpracování. Takže naprosto mě nadchly a už jenom teda čekám na nějakou příležitost, kdy se budu moct vzít na sebe. Ty šaty mají na zadním díle dva zirkonové knoflíčky na zapínání, je to krásně zpracované. Nepatrně je to takový jako antický styl,
A boty, které k tomu budu nosit, tak jsou tyto pantoflíčky v bílém odstínu, nebo taková slonová kost, právě protože to má takový jako antický styl a myslím si, že to bude úplně krásně k sobě ladit. Ty jsou teda velikost 36 a řekla bych, že to odpovídá. Kdo mě sledujete dlouhodobě, tak asi víte, že příliš nenosím květinové vzory, řekla bych, že úplně na to nejsem typ, anebo jakékoliv vzory, spíše nosím jednobarevné oblečení. Ale mám tady jedny šaty, které mě naprosto nadchly. Protože víte, že já miluju zelenou, že hodně tuhle barvu mám ráda, myslím si, že mi sluší. No a objevila jsem jedny krásné šaty, které právě jsou zelený. Ale vidíte, že ten odstín zelené je taková zaprášená tyrkysovo-zelená, bych řekla. Takže mě naprosto nadchly a strašně moc se mi líbí i ten materiál. On je to takový, jakoby trošku saténový materiál, ale ne úplně lesklý, tak jako pololesklý, bych řekla. Možná to vypadá trošičku lesklý teďkom, protože mi na to svítí světlo. A každopádně kombinace těch barev v tom květinovém vzoru je naprosto krásná, protože vidíte, že je tady i taková jako džínově modrá, dolila, taková fialková a je to zkombinovaný, ale i se světlonce vanilkově žlutou. Ty šatičky mají rovný střih, jsou mírně vypasované v midi délce, což mám moc ráda, tuhletu délku. Spíš nosím teda šaty v midi délce anebo úplně dlouhé šaty, protože jsem vyšší, takže myslím si, že je úplně v pohodě. A líbí se mi i tady ten volný jakoby průstřih u krku. Je to taková ta voda, myslím, že se tomu říká. Tyhle šaty jsou mimořádně univerzální, protože pokud k ním vezmete džínovou bundu, tak máte krásné šaty na den nebo na letní den, ale vzhledem k tomu, že mají i takový mírně saténový lesk, tak se pochopitelně dají vzít i třeba na nějakou večerní party nebo nějakou večerní akci, a jsou opravdu, opravdu krásný. Co se týká obuvi, tak v podstatě k těmto šatům můžete vzít skoro cokoliv. Mně se nejvíc líbí asi v kombinaci s těmito pudrovými lodičkami od značky Aigle, který jsem ukazovala, myslím si, že v nějakém předchozím videu. Nebo samozřejmě to můžete zkombinovat i s takovýma sandálkama nebo zlatýma sandálkama. Možná by k tomu šla i černá, i když to bude asi potom takové trošičku usedlejší. Potom tady mám ještě jedny krásné šaty v mé oblíbené tmavě modré barvě. A jsou to krajkové šaty. Já jsem se trošku bála té krajky, ale ona je velmi decentní. A už jsem o tom mluvila mockrát. Tmavě modrá je vždycky o něco lichotivější a méně ostrá než černá. Vidíte, že ty šaty jsou také v midi délce a v pase mají ze stejného materiálu takovou stuhu. Ta stuha jde vlastně od výstřihu až do toho pasu v takovém téčku. Mají podšívku ve stejném odstínu, no a vzadu jsou na zip, takže krása. To jsou šaty, které v pohodě využijete přes den, třeba do práce nebo na nějakou schůzku, cokoliv, ale můžete si je vzít i večer na party nebo na nějakou oficiálnější akci a bude to vypadat skvěle. Tmavě modrou můžete v pohodě zkombinovat s černou, úplně to vypadá krásně, má to takový francouzský šmrnc. A co se týká obuvy, tak zase můžete k tomu vzít třeba takovýhle nude lodičky, nebo černý lodičky, nebo zlatý, podle příležitosti. A tyto šaty teda opravdu krásně sedí a vypadají velmi luxusně. V dnešním videu budou mít premiéru tyto krásné košilové šaty od značky Villa. Jak víte, košilové šaty jsou takový must have. Pro mě je to takový basic v šatníku, protože se dají nosit také většinu roku, pokud není velmi chladno. No a tyto košilové šaty mě naprosto nadchly. Protože stejně jako ty květinové šaty, které jsem ukazovala v předchozí části videa, tak i tyto šaty mají takový jako jemně saténový finish. Nejsou moc lesklé, ale tak jako mírně. A ten materiál je neskutečně luxusní. Naprosto krásný, splývavý, takže to tak vypadá lichotivě, ženský, krásně se to kombinuje. Ten puntík je takový trošičku retro,
ale krásně ty šaty prostě sedí, dělá to takovou tu sexy siluetu splývavou, navíc se dejí libovolně rozepínat ty knoflíky, takže si tím můžete regulovat jakoby výšku toho rozparku. Krásně to vypadá s ohrnutými rukávy a pochopitelně můžete libovolně ty šaty kombinovat s různými pásky. Moc se mi líbí ten odstín, protože jak jsem říkala, tmavě modrou nic nepokazíte. No a dá se pochopitelně ty šaty nosit třeba s čínovou bundou, anebo s černým sakem, se smetanovým sakem, s čímkoliv. V podstatě, když ty šaty rozepnete, tak je můžete nosit teoreticky i třeba přes plavky, tady ty košilové šaty, nemyslím teda konkrétně tyhle, ale když budete mít nějaké jednobarevné, tak klidně se to dá nosit prostě v létě i přes plavky v pohodě. To bylo všechno pro dnešní video, doufám, že se vám líbilo a že jste našli inspiraci, kterou jste hledali, protože to video není samozřejmě myšleno tak, abyste si všechno nové pořídili, ale aby vás to třeba přivedlo k nápadům, jak novým způsobem kombinovat různé kousky oblečení, které už máte doma. No a pokud byste chtěli vidět speciál o botách a kabelkách, tak tento speciál jsem natočila, dám vám tady někde odkaz, když na to kliknete, tak se dostanete přímo do toho videa, kde jsou především boty a kabelky. Budu moc ráda, když mi do komentářů pod video napíšete, co se vám líbilo nejvíc, v čem jste se třeba inspirovali, anebo naopak, co jste si pořídili naposledy vy, tady na tu sezónu, která je dost odlišná od těch předchozích, co si budeme povídat. Pokud se vám dnešní video líbilo a našli jste inspiraci, budu moc ráda, když dáte like, můžete dát i odběr a upozornění na nová videa. No a pochopitelně doporučuji a určitě mě můžete sledovat na Instagramu, kam přidávám každý den nové posty. Mějte se moc krásně a těším se na vás příště. Ahoj! Ticho! Ano? Je to mi to sluší! Kde sluší? Fakt, že ti to sluší. To se hodnám. Hodně ti to sluší. A není vidět za ruce Luka? No, není.